konečně přichází Barbie dům snů. Postav Barbie dům podle svého. Staň se návrhářkou a designérkou. Vše můžeš změnit. Každý den jiný dům. Wow. Doplňky, domácí mazlíčci i modní trendy. Vše je ve tvých rukou. Novinky každý den. Jo. Barbie dům snů musíš mít i ty. Stavíme dům snů. Megabox Barbie a její dům snů vám přináší Olymp Toy.